Já jsem původně teda chtěl ke státní policii nebo k armádě. Tohle jsem bral jako takový přestupný jako krůček z jedné z těch složek, kterou bych si následně vybral, ale tu následně tuto práci jsem si zamiloval a jsem šťastný. Ta práce mi baví, má široký spektrum různých aktivit, co můžem vlastně dělat, takže jsem šťastný a neodešel jsem. Rok a čtvrt jsem sloužil jako pěší hlídka a následně jsem vyhrál výběrový řízení na pozici motohlídky a tam jsem doposud. Na své práci mám rád to, že člověk neví, vždycky přijde člověk do práce, neví, co se tam bude dít ten den. My jsme motohlídka, to znamená linka 156, takže jezdíme na takový ty případy jako sourvačky, někdy sebevrazy a podobně. 3 noční jsem měl, pátek, sobota, neděle a každou noční jsme měli sebevraha na mostě. Ale úspěšně zachráněn, ani jeden neskočil.